Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme strašně rádi, že se nám zase podařilo to, co se nám daří jednou za rok. To znamená dohnat naše nejmilejší hosty, které tady vůbec můžeme mít. Já teda představím, pro ty z vás, kteří jsou tady poprvé, uděláme si opět klasický test. Kdo z vás je tady poprvé, zvedne ruku. Tady ty dva jsou tady už asi po 10. a stejně furt zvedají. Dobře. To znamená, že minimálně pro vás, kteří jste před chvílí měli zvednou ruku, budou ty odpovědi úplně nové. Tak. Představím tedy Janoše Vaculíka, režiséra českého znění Červeného trpaslíka. Vedle něj hlas Davida Listra, Martin Sobotka. Český rimmer Kamil Halbich. A po jeho pravici nestárnoucí kryťák Zdeněk Dušek. Já bych se asi vás klasicky zeptal, jak jste ten poslední rok prožili, a my víme, že jste ho prožili i s trpaslíkem, to znamená, že když tak... S Martinem. Takže možná i vzpomeňte i na to. Nejdřív pan režisér. Tak já jsem prožil tento rok velmi intenzivně, měl jsem moc práce. Ale nejlehčí teďka, co bylo vlastně, tak, že se mi narodil vnouček. A apeluji na vás, mládeži, abyste se milovali a množili, nebo nás tady sežerou muslimové a Rusové. Tak Martine, co ty? Tebe sežere kdo? Že se ptáš na rok 2013. Asi jo. Jestli můžu říkat 2014 už taky. No můžeš, tak... Ale já budu říkat 2013. Tak jsem ho skutečně prožil s trpaslíkem intenzivně, protože mám 14měsíčního kluka. Jsem zvědavý, kdo se přidá ke mně, že má dítě, takže vnouček, syn. Pak jsem naštěstí taky hodně pracoval, nejenom v dabinku, v divadle, měli jsme premiéru, blablabla, ale hlavně samozřejmě ke konci roku 2013 byla intenzivní práce na kultovním britském seriálu, a teď jsem zapomněl ten název. Ale bylo to docela dobrý, ten rok 2013, docela jo. Co Kamil Halbich? Dobrý večer, tak já se tady přidám ke kolegům. Minulý rok jsem tady ohlašoval, že se mi narodil syn, tak jsme na tom s Martinem podobně, protože mojí. Takže rok 2013 byl u mě ve znamení prvního roku vychovávání našeho malého, ne červeného, ale normálního trpaslíka. Takže to je celkem taková, jako pro mě taková jako intenzivní záležitost. A co se týká práce, tak hostování v divadle na Vinohradech v jednom představení Ostrovského les, v létě a na podzim točení pohádky s Honzou Svěrákem Tři bratři, kde by měla být premiéra v kinech v květnu. Pak samozřejmě na podzim... Co tam hraješ? My tam hrajeme s kolegou Honzou Holíkem takový dva blbečky rádce, Davidovi Matáskovi, který hraje krále. Tak jsme si to krásně užili, protože to bylo fakt jako hodně dobrý. A samozřejmě na podzim teda dobování trpaslíka. Doufám, že tady dneska uvidím nějakou ukázku, protože už si z toho zase moc nepamatuju. A nebudeme si to znova zase. Protože mimo jiné jsem byl vlastně Janoši ve studiu sám s nikým, ani s Martinem jsme se nepotkali vlastně. No. Já už nikoho nestresu, takže já už musím být sám taky a stand-up musí být sám úplně z jiných důvodů. A už a nebudu zdržovat a samozřejmě ve svém domovském divadle ve Švandově divadle na Smíchově jsme měli v prosinci premiéru Hamleta. Tak to je, co se týká práce a soukromí. A předávám mikrofon Zdeňkovi Duškovi. On tam má vlastní. Tak ti nepředávám vůbec nic.
No, já budu stručný, já jsem loňský rok prosral a přidali mi na důchodu 14 korun měsíčně. Mě by zajímalo, vlastně tady Kohymu se taky narodil špunt. No ty já myslím, že to řekne. No, on se za to stydí. Naopak. Ale to bude teprve 8 měsíců, no tak... No co, ale narodil se, no. Tak A je fakt, že bychom mohli... Tak kluci, co plenky, jaký... Syn, vnouček, syn, 14 korun. Každý mu něco přibylo. No, ale já vím, že jsou moje. Na rozdíl od nás, 14 korun je opravdu zdemně. Jo, a jak se jmenuje syn? Krištof. Kamile, jak se jmenuje tvůj syn? Matěj. Já mám Floriána. Jak se jmenuje vnouček? Benedikt. Panečku. Jak říkáš těm 14 korunám? Holky moje. Už je 10. Já bych chtěl ty otázky. No tak já tady můžu dát teda první, jo. Je přímo na tebe, Martine. Martine Sobotko, zatancujete nám? Ne. Děkujeme. Jaká je otázka na odpověď 42, Kamila? To je otázka. Co to? To byla Heidrichiáda, myslím. Jaká je otázka na odpověď 42? Jo, jasně. Jo, myslím, že se to týká trochu, to si daboval, ten seriál. A tam asi los ve Švédsku nebo... Ne. Tak na pana Duška teda, další otázka. Kolik měla postava Davida Listera dreadů? To jsou asi vědomostní kvíz tady. Kdo byl David Lister? Já to nevím. A já to mám vědět. Vy máte tady dotaz? 117,5. No, tak poslední otázku z davu. To bych dal asi položil všem. Co děláte, když se chcete milovat? Může začít pane Regis. Si jak kdy, tak je zo. To je ono? Co děláte, když se chcete... Ano! Já si zažádám o půjčku. Co děláš ty, když se chceš milovat? Počkej, na to Kamil odpověděl. No tak Kamil si to rozmýšlí třeba. Kamil si to rozmýšlí, ale tak přece ne... Si nikdy si všechno rozmýšlí, ale nikdy k ničemu nedojde. Tak je to možné. Když se chci milovat, co dělám, když se chci milovat? Ano. Co děláte, když se chcete milovat? Jako co dělám, abych se mohl milovat? Nebo Ne, když se chceš milovat. A co děláte, když se chcete milovat? Je to hodně zapekli, ta otázka jak vidím. Myslím na to. A kdybych měl být vulgární, tak si pustím ten internet, ale to jste... Internet. Když se chci milovat, tak na to myslím. Pustím si internet, to mi ukáže, jak to vlastně vypadá. A pak už to říkat A nebudu. počkej, ale minimálně jednou už si to přece dělal, to si musíš vzpomenout, ne? Jestli teda ten syn je opravdu... Teda... Co jsem dělal před... Já jsem ho teda viděl a mně přišlo, že je blondětej. Ale já v tom nejedu, ne? To, že má na čele malý háčko, nic neznamená. Nesmím vůbec říct manželce, že jsem takovýhle kraviny tady plácal. Ona si na to koukne na YouTube, pošleme jí odkazy všichni. Co dělám, když se chci milovat, jsem odpověděl. Dítě... Ale tam je jako, co dělám, když se chci milovat a třeba nikdo není v dohlednu, třeba, že? Nebo tak, jo. To je, pořád ten když se chci milovat, no, tak jako, to je intuitivní věc, jo, nebo... Já si myslím, že na tu otázku se, pokud bude takhle položená, tak se nedá úplně uspokojivě Přesně tak. odpovědět. No? Já jsem docela rád, že na to nemusím odpovědět. Já zase odbočím. Můžu Kohy? Je tady ten fanoušek, co byl v té Anglii? To byl mimo jiné Kryton. Fakt, to jste byl vy? A ještě tamhle vidíš... Taky?
Tak mě by zajímalo, jestli ten herec, který hraje Rimra, jako je sympatický, vtipný, nebo má podobný hlas třeba, nebo a tady jste mu ukazovali i naše fotky, tak co na ně říkal? Kdo je lepší? Jsou úžasní, teda naprosto, jako, jsem vůbec nečekal, že prostě jsou to normální lidi. Můžete tam potkat, jsou milí, vstřícní. Ukazoval jsem fotky, vaše fotky, a všichni se smáli, jak pan Sobotka je strašně podobný Craigu Charlesovi. Já jenom mám poznámku, já když jsem to poprvé věděl, už jsem to tady jednou řekl, že mi to ta paní dramaturgyně pustila, když jsem přišel a říkala, tady máte nějaký seriál nový, nikdo o tom nic nevěděl, já jsem taky nic nevěděl a tam na mě vykou Martin Sobotka. Tak jsem říkal, že okamžitě ho musím volat, to je hrozný, tak to vyšlo. A já bych teda poprosil, nebo to asi málo pravděpodobný, ale kdyby tam náhodou ještě někdo někdy jel, já jsem v dětství... Já tam pojedu. Vy tam pojedete? Já jsem v dětství, a to teď myslím naprosto vážně, sbíral fotky herců, jo, a mám jako fakt jako pěknou sbírku, ale ne cizích, jako český. Nejde pokoj hlavně. A já kdybych měl fotku toho svého herce s věnováním jako formí, tak jako bych byl hodně potěšený. Určitě postarám. Tak super, děkuji. Je tady 400 svědků, ale věřím a děkuji moc, děkuji. Není zač. Teď mě tak napadlo, vy ještě do té Anglie pojedete? Ano, dnes byl zveřejněn termín, že to bude 2015 v květnu, takže ten zážitek byl úžasný, takže musím. Mě teď napadlo, to jenom tak jako, že prostě z ničeho nic. Tak jsem se chtěl zeptat, že vlastně, protože se mi ten seriál strašně líbí a dabuju toho herce, který dělá Listra, jak říkám, jenom tak teď mě to napadlo, jo, jako nic mě k tomu nenabádalo ani jak, že bych mohl mít jako podepsanou fotku od toho člověka, který to hraje v té Británii. To by bylo skvělé. Jak říkám, jako nechceš třeba, no, ty na ty fotky moc nejseš, tak jestli bych mohl, tak já bych si... Ne, ale ty se nech vyfotit na nádraží a podepiš si to cizím jménem a je to. Jasně, nejdřív do Chorvatska na dovolenou, ať trošku osmahnu a přidám si cupánek, jasně, no. Tak ne, tak prej ne, opravdu. A nepojedete s náma? Jestli se můžu opičit po Kamilovi, já bohužel mám dítě a nemám peníze. Já to asi taky nedám dohromady, no, a navíc jako se svýma 3 anglickýma slovíčkama bych byl asi trapnej, teda, takže spíš bych to nechal na vás. You are so beautiful, bych dokázal. Prosím tě, já nemohl bych teda já taky poprosit o Tak Martin to má na příští Dimension Jump docela dost. Ukážu, když tak fotky. No. Ještě nechal jdete. Dobře. No a my si... No, Martine, ještě jedna otázka teda k dabingu. Pomohlo ti, že jsi to nacvičil pěkně loni, už tam nečisto tady a že si pak už vlastně mohl jet na ostro? Hrozně jsem se smál, když jsem viděl, že začíná tahle scéna. Samozřejmě tady to bylo lehčí, protože tady mě nesvazovala zodpovědnost. A teď budu mluvit opět vážně. Je to hrozný, že se člověk snaží, nechce diváky zklamat ani sebe sama. A opravdu, bohužel jsem větší nedivák, než jsem si myslel, že jsem se to snažil nadabovat tak strašně dobře, až jsem to udělal asi špatně. Jak jsem zjistil, takže se omlouvám, ale zodpovědnost mě svazovala víc, než jsem si myslel. Takže se těším, co jste si připravili na dabéry, instalatéry. No super, já myslím, že jsme strávili krásnou skoro hodinku a ještě strávíme teď ten ideální nejlepší čas na závěr, protože vás necháme nadabovat znova, protože sice tamhle kolega říkal, že tam ty původní série byly nadabované dobře a tahle je malinko hůř, tak myslím, že jsme přesný opak, že teď už jste teda výborný a už to máte nacvičený. Ať si to udělá sám. Ozveme ho, může dát to soura. Ještě před chvilkou jsem tam měl vlasy vzadu. A jestli tam teďko nemám, tak to je teda pech. Já je nevzal. Tak my najdeme tu scénu, aby jsme to tam měli pěkný kontakt. My jsme chtěli i publikum poprosit o spolupráci. Ano. Ta scéna vyvrcholí zpěvem. A
Nikonu, tak tušíte asi, jaká to bude píseň. Takže vyzývám si poprosím, až začne Kamil zpívat, tak abychom ho podpořili a dáme si tu písničku všichni, celá tělocvična. Jinak Martin Sobotka je samozřejmě zase za 2 a dělá i kocoura. Ale to se dá přeskočit. Nedá, ne? Televize slova uvádí. Máme tam něčí hlavu. Výběr jazyka. Já jsem bezbrejný, to je konec. CZ, to znamená čeština. Red Dwarf, Červený trpaslík, 3. série. 3. série byla ještě dobrá, ale ta 6. a úplně zavili šprdem. Vážení, jen proto, že je to neodpustný, nesmluvný zabiják a usejkaný slizký netvor, nemusí ještě být špatný člověk. Musíme se vyjádřit všichni po pořadě, navrhnout několik možných řešení, možná někdy příčady. Přijde strava. Já jsem ještě v kuchyni převycovat, je to ujetý Tak, něco je. Krytone, vezmeme to v úvahu. Davide, máš tady nějaký příspěvek do diskuze? Jo, to bych měl, Arnold. Vydáme se do skladu munice, vezmeme jaderný hlavice a přidáme jednu k ní hlavě a pošlu toho ksindla na pravdu boží, kurva, do prdele, to jsem byl krátký, kurva. Co, teď tvůj příspěvek, prosím. Mě se nic neptejte, já jsem hlas, jsem vzduch. To je milé, děkuji moc krát, takže postupíme dál. Snad si nikdo nemyslí, že jsem se prohlásil samozvaným půdcem, jen jsem viděl mnou jako organizátor Krytone, výslovce bez zábrát. Myslím, že byste měli obejít jako návod, zatímco bude použít nám zajímavá, my se přiblížíme zezadu a opalíme ho do stratosféry. Dobrý plán. To je zatím to nejlepší, co jsem slyšel. Až tomu budu já cupat v držce, tak vy potom zezadu nenápadně skočíte. Jo, ta možnost existuje, ano, ale já mám jiný návrh, trochu přitvrdíme. Čas vyjednávání vypršel, pustíme si tomu extrém, ale navrhuji, abychom šli tvrdě a bez problémů zaútočili skutečně masovou letákovou kampaní a zatímco se z ní bude sbírat, nasadíme cirkusáky, alegorické vozy po uliční divadlo a možná i podlačené no, a pokud to bude málo, lituji, ale přijde čas triček. Mutanti ven, vesmírní chameleoni, ne děkuji. A pokud je tohle nevyžene, pak už nevím co. Vesmírný chameleon. Nevím co. Co? Ty někdo řekl, že jsi ten ústní plesnivý povidlo. Ten mravný pičor a ducha přítomnost německého včáka po transplantaci hlavy. Dost keců, vy srágory, tak je čas udeřit. Plastikový pytel se jmenuje ty zrůdy už čeká. A já mu zatáhnu zip. A kdo mi stříží cestu, dostane napalmový klistýr. Já jsem kočka. A to je, jak si budeme říkat, a podle mě si můžeme vybrat buď Liga proti slitajícím monstrům, či můj oblíbený návrh Komise pro legalizaci integrace teroristických organismů a jejich rehabilitaci ve společnosti. Má to jednu nevýhodu, zkrátka je to klitorikose. Jde o toho zabít. A jestli mám obětovat svůj život takovým kratným způsobem, tak je to jedině dobře. Jasně, proč ne? I když to nevyjde, bude No tak přestaňte klepat pantem a jde se na věc. A poslední živej je posena. Kdo jde se mnou? Hurá, pejsek čůra. No, nálepky na auto budou až ve čtvrtek, ale někdy člověk musí jednat spontánně. Přátelé, jdeme! Já jdu s váma, třeba z toho vyrazím nějaký mrachy. Možná, když vás vydám, tak mě nenechá žít.
jednou budem dál.